Hit Radio FM rozváží snídaně pro lepší náladu. Hurá, snídaně! Andy, rychle! A kam tak spěcháme? Do agrokomplexu čeká. Aha, tak počkej na mě, tačí! Kluky, nemáte něco k jídlu? Máme, dáte si koblihu? Hostesky! Přijedná! Jo, děkujeme! Díky! Díky! Objednejte si snídani pro lepší náladu i vy! Zaregistrujte se na www.hitradiofm.cz a pak už jen pozorně poslouchejte naše vysílání. Hit Radio.